Nazdar, detičky, to koukáte, kde jsem se to až ocitl, víte? Já vám jedu po moři na lodi za strýčkem do Afriky. On tam má ohromné kávové plantáže a já kafičko hrozně rád. Ale to je vám loď, děti, to je vám loď ze všech lodí, ta nejloďovatější loď. A těch rybiček, co plave okolo lodě, kdybyste to viděli, samé sardinky, ančovičky, uzenáči, zavináči. A dobré jítro, Kašpárku. Tak jak jsi vyspal na lodi? Je má úcta, pane kapitáne, moc dobře. Já jsem vám spal, jako když mě do vody hodí. Nevím, jak bys spal, kdyby tě někdo hodil do vody. To se jenom tak říká, pane kapitáne. To je takové úsloví, jako se třeba říká, postavil si na stará kolena dům, postavte si na kolena barák, víte? Jeje, podívejte se, pane kapitáne. Kam pak, Kašpár? Tamhle na moři plave velký slaneček. Ty jsi taky slaneček, vždyť to je velryba. To je ta, co spolkla Jonáše? Ne, tahle to není, ale velryba to taky byla. Aha, ale že je dneska krásně, víte, pane kapitáne, nikde na nebi ani mráčku, víte? Opravdu, Kašpárku, moc hezky je dnes, ale... Toto? Na co se to díváte tím dalekohledem? Tamhle na ten mráček. Aha, to je moc hezký mráček, víte? Vypadá jako beránek. To nic není. Mýlíš se, Kašpárku. Ten na pohled nevinný obláček znamená velkou mořskou bouři. To snad není ani možné, pane kapitáne, ano? Aby takový malý mráček znamenal velkou bouři. Už je tomu tak. Naschledanou, Kašpárku. Jdu udělit příslušné rozkazy. Naschledanou, pane kapitáne. Tohle mě nejde na rozum, že by takový malý obláček znamenal velkou bouři. A dělá se nějaký věcíček. A podívejme se na ten mráček, nějak rychle roste. Všechno do kajut, blíží se velká bouře. A hele, mně se zdá, že měl pan kapitán přece pravdu. A vida, už začíná i hřímat, ale do kajuty jut nepůjdu. Podívám se, jak ta mořská bouře vlastně vypadá. A hele, všecko utíká do podpalky. To jsou bázlivci, já už jsem prodělal bouře kajaky. Hele, to se zablízklo, hele. A to moře, to se nějak začíná zlopit. Kašpárku, ty jsi tu ještě, hodem dolů do kajuty. Když já bych chtěl vidět bouři na moři, já jsem ji ještě neviděl jenom namalovanou. Ale to nejde, Kašpárku, přijde vlna a spláchne tě do moře. To byste musel přivázat. Tak já se tedy přivážím. Radím ti, Kašpárku, jdi raději do kajuty. Já se nebojím. Já vím, že hrdina, ale nezdáš se to bouře na moři. Hele, loď se potápí. Pusťte záchranné čluny. Jeje, loď se potápí, honem do člunu. Pomoc, zachraňte mě. Vlna mě strhla do moře. Je velryba! Pomoc! Tak vida, už jsem zase na suchu. Víte, dětičky, kde jsem byl? Já jsem byl v žandoulečku velryby. Ta potvůrka, když jsem spadnul do moře, má mě spolkla jak aspirin. Ale kam se hrabe na Kašpárka? Když jsem viděl, že je zle, tak jsem vám ji začal v žandoulečku kopat a štípat, až mě zase vyplivla ven. Ale kde to jsem? Asi na nějakém ostrově. A heleme se, tadyhle policajti něco bubnují. A nebo to mají trampové výlet a zpívají, a to nejsou trampové. A už se to sem valí a jeje. Těch je, děti, kdybyste jich viděli. Oni jsou celý černí, to jako když mají komenící výlet. Holí a haha. Že holí a laha? Holí a haha. Budou Turci, ne? Podívej se, co mě to tady povídáš, ty komeníku, já ti nerozumím. Ty jsou vám děti legrační. Oni tady okolo mě skáčí, jako když je zebou nohy. Že tě něco zebe? To se divím, víš, je tady u vás horko, tady máte alespoň 50 stupňů podle Horimíra, 60 stupňů podle Cecílie. Liha. A hele, zase sem někdo jde a všechno se mu to klaní. To bude asi jejich král. Oha. Že tě bolí noha, tak si ji zavaž. Kopárek. Je, on mě zná,
Ty mě znáš? Kapárek, nebo já znám kapárek. A odkud mě znáš, prosím tě? Já byla Praha. Ty jsi byl v Praze a kde? Já byla ten vesnica Eden. A tak už rozumím, ty jsi byl tenkrát s tou výpravou v Edenu, jak tam byla ta černošská vesnice, víš? Uj, a ty tam hrála pro ten malý pohádka. A jej, no tak vidí, jak se lidi sejdou na světě. Ty umíš hezky zívat. To já nic, to bejt leva. Nepak zleva, to šlo zprava. To nerozumí, to bejt leva. A tak, to jako být lev, ne? A neudělá nám nic? Neboj, kapárek, udělat nic. Zaplať pámbu, aj. A jak se ti líbilo v Praze? No moc líbila, já uměla jedna písnická. Ty jsi se naučil v Praze písničku a jakou? Tuhleta. Šel na Ninka do zelej, na trhatky celej lupenická. Ty jsi se jí naučil pěkně. Pokecala, pocekala, mi taky zaspívat náš písnicek. Na tu jsem zvědav, vy breptové. Hola, bio, hej. Kočička přede. Hola, bio, ha. Pejsek pomáhá. Hola, bio, hej. Lido jedové. Hola, bio, hoj. Dejte mně pokoj. Hola, bio, hi. Já jdu do Prahy. Hola, bio, hej. Hola, bio, hej.